jako jestliže nebude v této zemi platit to, že každý dělá to, co má a co mu určuje ústava a zákony, tak se samozřejmě nemůžeme nikam dostat. A já jsem přesvědčen, že pan Šiška, pan Drábek uzavřeli smlouvu, na kterou prostě neměli mandát, protože to neměli, ten krok neměli zákonem nějak podložen. Tady se vytvořil jakýsi zvláštní paskvil, trojúhelník vztahu mezi státem, občanem a privátní firmou. A tady tento krok, tento útvar vlastně opravdu neměl žádné zákonné vymezení, podklad. Parlament nic takového neodsouhlasil, takže oni opravdu neměli žádnou legitimitu k tomu, aby takovouto smlouvu uzavřeli. Já jsem tady kdysi mluvil o nedostatcích té smlouvy, dnes si uvědomuji, že to vlastně není až tak podstatné. Tady jde o to, že ta smlouva je mimo hru, protože ona nebyla a neměla možnost být ani uzavřena. Takže všechny ty další argumenty, které jsme uváděli, nejsou tak důležité jako ten, že tady prostě nebylo respektováno to, že úředník nemůže si prostě takto privatizovat a dělat rozhodnutí, protože překračují to, co musí respektovat jako reprezentant státu. A proto bych chtěl vyzvat paní Müllerovou, z této situace je jediné řešení, prostě zrušit S-kartu, kartu sociálních systémů. V této podobě to odporuje zákonu. A my tohle budeme navrhovat parlamentu, pokud to neprojde, tak se obrátíme na ústavní soud. To je celé. Děkuju.